Já jsem se tam, já jsem to koupil na benzíně někde, kdysi. Kupal jsem velký. To vykupali tady. Je to uvidí tam takhle spray. To tam byla Já jsem úplně ready. Tak jdem. Máme hubu. Tak ho bojdej. No lidi, jak už upíráče. Já ho chvíl. Tři sedm. Takže co? Potřebu. Takže to máte jako rizický kloužek. Jo, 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 dneska to stačilo. Prosím se, říkám. Na? To tam je hlava. Aby vás taky tam nesmí. Já dělal se trochu dobrý, nebo? A jo. Kousek jí bylej. Thank you.
Já ti dám kopii, aby si byl sejít a ty tady budeš. Jo. Zima teďko jako svědět. Můžu tady jako v dobu. Bindu, tyho, já zdrovo se. Kále. To je jako mužstupu. Kukat, jsi krát utání, ale nevím. 150 jako utání. To je docela dost, no to. Tady je to prý na hovno z toho masku. Takže to ukradneš, žalude. Jo. Ten pan lidi žalud.